Máme tady zas a znova mentální sesun Sugar Danny, ale jak fakt extrémní sesun. To by se dalo porovnávat s lavinou na Mount Everestu. Každopádně prvně se podíváme ještě na něco, co přidával Tadáš Kubenka na Instagram. Mě strašně baví, jak ty posh family friendly influ girlies, co se bojí říct svůj názor na úplně cokoliv, protože mají potřebu se všem zalíbit, nebo se bojí, že by jim firmy nedávaly spolupráce, se berou strašně vážně a berou si každou cypovinu hrozně k srdci. Já nemám třeba nic proti tomu, když někdo je family friendly. Já jsem naopak rád. Podle mě stokrát lepší, když, když si v realitě hovado, jako tady tak na internetu před těma dětskama byt v pohodě. Kdyby se český influpidy naučili mít v zadku názory ostatních a nebrali se tak vážně, protože babe nejsi Kylie Jenner, ale typečka, co se točí plavky na TikToku, tak by jim bylo určitě lépe. A, ty si typek, co si fotí zadek na Instagram a říká extrémně hloupé neinformované názory na YouTube. Nevím, proč prostě si tam dával tenhle ten shot, ale ok. S Denisem vždycky řeším nějaké infludrama prostě pro srandu, řekneme si to v podcastu a nazdar. Kontroverzně reálně podcast, kde si dvě bestie sednou a mají drbací session. Ano, neboli tam prostě reagujete na ostatní což už jsem říkal, že o pokrytci. A mě strašně baví, jak si lidi, o kterých tam mluvíme, tak si pak myslí, že nám nějak leží na srdci a je, že strašně nenávidíme. Vidíte tady už jakože to, v čem je to pokrytectví a vole ta jeho nedomyšlivost. On říká, že my Sugar Danny a tady až leží v srdci, že nesnáším, že miluju a takhle. A teď používá úplně ten stejný argument. Pokud o tobě řeknu, že jsem že potkal na Slavicích a působila jsem jako jednoduchá slepice, tak je to čistě můj první dojem, který ti může být úplně jedno. To, jak ty udělala dojem, ti může být úplně jedno a to, že o řeknu, že si slepice ti může být a to nedává smysl kamo. Já chápu, že ti není příjemné, když na tebe někdo nemá pozitivní názor a řekne ho veřejně, ale musíte holky pochopit, že pro nás je to většiny jen drbání pro entertainment. A tady vidíte zase to pokrytectví. Sugar deny a tady až můžou drbat a reálně pomlouvat. Všimněte si, že oni vytahují osobní věci. Já za poslední rok jsem nevytáhnul ani jednu osobní věc na žádného z influencerů. Mám na ně hodně osobní věci. Na tady až je zrovna mám hodně osobní věci, co by mu mohli hodně zavařit. Já nic z toho netahám, protože to jsou osobní věci. Já řeším jenom to, co vy vytáhnete na internet. Vez oni doslova drbají a doslova tahají osobní věc ven, takže a umíme na tom zarobit love, takže zase reakční kanály jako já špatné, ale to, že oni to dělají stokrát hůře, protože vytahují osobní věci, často kvůli tomu taky mají milné informace a lžou, tak to je v pohodě, no, tady vidíte jenom pokryteství jako prase, doufám, že už vám začíná docházet, tak jsou pokryteští, každopádně jdeme se podívat na ten Mental Breakdown Sugar Dini. Tak dost vole, supportive girlies vole na TikToku které jsou hrozně jako, že já to myslím pro tebe dobře. A teď nemluvím o sobě, pozor jo. Bomboka. Teď jsem se dívala na nějaký TikTok, nějaký vole plus size ho, nějaké slovenky. A nakoupila si oblečení, všechno jí normálně sedí, všechno jí slušně, vypadá normálně. A teď jí tam někdo napsal, proč si kupuješ také malé oblečení? Ty by si potřebovala něco čtyřikrát vačie. Vačie? Proč mluví slovensky, když no to je jedno dobře. Mimochodem tady jenom ukázka toho, že Sugar Danny, já to stejně vidím, i když si mě blokla. Denis, to, že si mě blokneš, nic neznamená, jo. To je jenom lidi se vás začnou blokovat v moment, co nemají žádné argumenty. Vy stadáš, vy výs Sugar Že mě se ty videa ke mně stejně dostanou. Tohle to mi poslala nějaká borka na Instagram. Ono, ale by ti vážně už si kopy větší velikost. Oh hate Jenom řekni, že nesnašíš tlusté lidi. Já vám řeknu, jak to je. Teď budu znít nejhnusněji. Teď to řeknu nejvíc otevřeně, co jsem to kdy řekl. Je rozdíl člověk, co má nadváhu a člověk co je tlustý minimálně pro mě. Člověk s nadváhou, to jsou prostě lidi, kteří nej nemají six pack, ale jakože nejsou vykidlí. A pak tlustý člověk je pro mě člověk, který má fakt jakože banděro a podobně třeba jak šukerdený. Zrovna. Teď budu hodně bez filtru. Jsou lidi, kterým se to líbí. Například. když jsem se díval na zahraniční YouTube, je jeden kanál šest černochů a oni si i na dělají srandu, že milují tlusté holky bílé a že to je takové jejich že prostě černoši mají rádi tlusté holky. To řekli oni a to tady parafrázu, jo. Takže ano, jsou lidi, co mají rádi fakt hodně tlusté holky. Ale podle mě nikomu se nelíbí prostě obezita, ale to neznamená, že ty lidi nesnáší. Jo, ale některým se to hnusí do té míry, že prostě napíšu do komentářů a taky každé jedno video o Sugar Danny, i když to, co nemá co dočinění s její váhou, vždycky někdo napíše do komentářů, pane bože, ta je fakt hnusná. I když to nemá co dočinění, chápeš? Já udělám video o tom, jak mele blbosti, a někdo napíše, ta je vykydla. Vždycky se najdou takový lidi. Mně se hrozně líbí, jak Denisa ty dokáže udělat video, jak si nic nedělat z hejtu na internetu a stejně se z toho hroutí doslova. Vy chcete pod aby nosili jenom tepláky a vytáhané mikiny. A když to udělají, tak je hejtujete za to, že pomoka. Že, nosí, nosí pytel na sobě. No, vidíte, tady takhle vypadá, prosím vás, stabilní člověk. Tohle to je. Stabilní člověk v praxi. A tady jasně vidíte, jak Denisa říká, že miluje světlo a podobně. No, očividně ne. Promiň, ale takhle se nevyjadřuje člověk, který je smířený s tím, jak vypadá. Po případě dokonce miluje světlo. Takhle, takhle se nevyjadřuje. Já chápu, že toho hejtu na Denisu kvůli váze je opravdu hodně. Já to vidím. Chápu, že to je těžké, Deniso. Je to tvoje chyba. Já tě nebudu lítovat za to, že jsi tlustá. Ty žereš nezdravé věci, ty se nehybeš, ty do toho ještě kouříš a hulíš. To, není můj problém, že si tlustá a to, že ti z toho je na nic. Jako, mm, furt je to tvoje chyba. Get your together, you prostě logicky. Ne, Ježimara, Deniso, nepoužívaj slovo logicky, ty vole. Ty, která, Ježimara, nepoužívaj slovo logicky. Já jsem dělal dvě videa na vedlejší kanál ohledně Sugar Denny, jejího videa, kde nějaké nepopulární názory říkala Daborka. Oni tam řekli, že druhá světová byla od roku 38 do roku 42 a že druhá světová nebyla světová, protože to nebyl světový konflikt, ale jenom evropský. Prosím, neříkej ty vole nic logicky. Když si kupuješ něco, co je uplé, tak to na to by bude uplé. Asi si to nebudeš schválně kupovat ve větší velikosti, aby to na tobě vyselo. Já si třeba kupuju úplně všechno ve větší velikosti, ale úplně všechno. Just say you hate seeing that belly, vole, prostě já, já úplně jsem vytrik... Jako ti lidi to často říkají, že se jim prostě nelíbí ten pupek, krovana, no. Protože teď to poprvé, poprvé to reálně vidím u někoho jiného než u mě v komentářích. A je to úplně stejně, protože prostě... What is your oh problem? Něklo většinou problém těch lidí je to, že se jim to prostě nelíbí a když se lidem něco nelíbí, tak to řeknou. Někdo na TikToku narazí na video, jak je někdo tlustý. Napíše, že to je hnusné. To nesmí. Ale když Denisa narazí na něco, tak se k tomu může vyjádřit. I když se vyjadřuje většinou negativně, to je její vedlejší profil tohle. Já furt nechápu prostě, kdo bere Sugar Denny vážně. A já vím, že dělám hodně videí na Sugar poslední měsíc. No ale kámo budu? Protože mě tohle štve. Kdo, kdo berete vážně Sugar pro boha? podívat na to video, kdyby tam něco fakt bylo hnusného, kdyby si koupila nevím, koupila se jak se si koupila tričko které je mi tak strašně malé, že mi z něho lezou cecky spodem. Super, díky za info. Kdyby si koupila něco takového, tak bych úplně naprosto pochopila, že jí tam někdo napíše. Dobré, tady má prostě mentální breakdown, ok, prostě tu se hroutí, tu se hroutí jako prase, kam. Já nechám takový... Vy... Denisa je tak extrémně labilní, ale přesto říká, že zvládá hejty a je úplně v pohodě se vším, ok. Jdeme se podívat, jak to vypadá. Tady je slečná. Tak si to zkomentujeme, já jsem právě řekla, co dělat nebudeme, já se to udělám. Ta se mi líbí, tady tohleto, nelíbí se... Kamo, ta sukně je hrozná. To je hrozné, to je jak pláštěnka. Budu to taky komentovat, co už tak tady komentuje. to top, myslím, si, že by k tomu byl jiný top. No vypadá jak farmářka, no. Chybí k tomu holínky a vypadá, že jde prostě nakrmit kravy. tohle to se mi líbí, myslím, si, že by to bylo dobře třeba s bílým bavlněným tričkem. Whatever. What is wrong with this? Vypadá to úplně normálně. Denisa se prostě hroutí po každé, co vidí nějaký hate komentář na TikToku. Na internetu se lidi hejtí za to, jak vypadáš. A zároveň na TikToku je to mnoho silnější. Jak to nechápeš, kamo? To už je třeba šesté video, vole, co točím na Denisu, co se hroutí na Instagramu, protože si přečetla něco hnusného. Kamo. C jako, co, co, máš za problém s tímhle? Normálně já... Ani vyjádřovat se neumí vole. Úplně je to štve to video. Ten, ten komentář, na který ona reagovala. Proč obézní lidi nosí malé oblečení? Jakože všechno by si potřebovala tak čtyřikrát větší. Když se v tom musíš potit a špatně hýbat. Mazec. A tohle je normální. Často lidi píšou komentáře, jakože ti chcou pomoc. Přitom ti chcou jenom prostě říct, že je jsi tlustá, hnusná. Ale to je normálně na internetu, kámo. A ty jako, prostě je to, na... to bude vzatečně nějaký random holce, co se prostě rozhodla, že udělá hol. Ano, pokud nejsi, ty pokud nejsi připravena na to, že ti budou lidi hejtí na internetu, nechat na internet jsi. A prostě, úplně jak je to jenom napsané, vždyť se to musíš potit a špatně hýbat. Jako kámo, v nějaké latexové kožené sukni se budeš hýbat špatně. Latexové kožené. i když vážíš 40 kilo. Jasně, že okay. se v tom špatně hýbe. That's like the whole point. Jo, počkej, the whole point, jakože celá pointa latexu je, aby se ti špatně hybalo? Nebo jakože logicky Co? se v úplném oblečení nehýbe stejně dobře jako v teplákách, ale to neznamená, že si to má... Sony, pravda, vole, třeba legíny jsou extrémně úplné oblečení a hýbe se v tom prý dobře, takže... Koupit větší? A kdyby teda řekla, kdyby už teda něco, tak řekla o číslo dvě větší, ale Borka, ty by si to potřeboval tak čtyřka že ona má prostě mentální breakdown nad cizím videem. Prostě cizí hate komentář a on, ona Sipa. je z toho sesypaná, kámo. Podala se ještě dvě videa. Sě, proč se proč si k tomu vyjadřuješ? A, a k tomu se dostaneme. Proč se k tomu vyjadřuješ teď ty, kámo? Protože máme nějakou svobodu projevu. Ten člověk může napsat té holce, že hnusná tlustá potřebovalo by větší oblečení. Může jí to ranit asi jo. Je to hnusné asi jo. Má to právo to udělat ano. Teď úplně to samé ty. Ty se vyjadřuješ na to vyjádření. A co, tak se prostě lidi vyjadřují, vole, to je naše akoby právo se vyjadřovat. Halo, o tomhle celý tenhle kanál, že se vyjadřují. Hm. Já jsem prostě deprimovaný z toho, že já vidím všechno tohle a stejně se najdou lidi, co sledují Sugar Denny. Protože ona dneska tři ne tři hodiny před tímhle komentářem natočila video o tom, že někdo napsal, že je tlustá a začala jsem jakože ukazovat svoji postavu, aby dokázala, že není tlustá a že smát se někomu za je vlastně hrozně povrchní, ale potom tady někomu napíše Sama si myslím, že by, že by větší číslo neuškodilo. Proč se k tomu vůbec vyjadřuješ? Co, kdo se ptal na tvoji radu? No a kdo se ptal teď na tvůj názor, jakoby. To je nej, nejdebilnější ty vole, argument, co lidi mají, kdo se ptal na tvůj názor, more a kdo se ptal na ten tvůj, co to je za argument, v tom případě ty máš držet a já taky, nebo čení cizího člověka, který jen tak a napsáte to úplně slušně. Ale uvědomuje si, že vy, se, vy jste se taky vyjadřovali třeba na to, jak vypadá Dominika Aláčia, že to je tyčka. Že jste se vyjadřovali na to, že David ty vole nemá zuby a smáli jste se mu za to. Šopaholík a jste se smáli za tak vypadá. Tady se zase vracíme jenom k tomu, že ty s Tadeášem se můžete smát lidem, ale když se někdo směje vám nebo někomu jinému, tak je to špatně. to není jako hezký komentář. No ježiši, breč vole, ještě, ještě se rozbreč, rozplač se normálně, slzičky jsem neviděl ještě. Poslední video, pojď mi. Že není tlustá, že je to přijde úplně hrozně povrchní, když lidi komentují něčí postavu. Takže to by to vadí, když se týká tebe. Ale ty ostatní můžeš? Denis, ty děláš ale to samé, dobře. Deniska tady ukázala slečnu, že není hezké, říká nikomu, že tlustý a ona to dělá, blablabla. bla, bla. Denis, ty jsi udělala úplně to samé. A kdyby jednou? A kdyby? Kamo, jenom s tou obezitou. Dobré, de lidi se Denise smějí, že tlustá, je to smutné, ne, asi může si za to ale sama Denisa, takže to je její věc, vole. Ty se smála lidem za to, jak vypadají, co nemůžu ovlivnit. Třeba za to, jak doslova vypadají, anebo vole za zuby a podobně. I zubnout můžeš, jemu ty zuby úplně nedorostou. Každopádně jdeme se podívat na závěr. Takže tak, potřebovalo to sáhodlouhé uh, stories o jednom TikToku, ne, nepotřebovalo. Am I bored in house? Am I in a house bored? Ano, absolutně. Já neříkám, že jako... Já se hrozně líbí, jak Denisa vždycky říká, že extrém je produ produktivní člověk a nestíhá nic a pak vidíš, že jakoby půlku dne dělá tohle. <laughs> um nejsem pokrytecká a nejsem někdy... Ty to dělat můžeš s vole v podcastu, přijete podcast a jiní lidi to dělat nesmíte pokrytectví. Doslova definice. Krytecká a nejsem někdy hater, všichni víme, že jo. nalézt zboží. Bohužel, Deniso, jsme fetfobní, my jako značka, takže máme jenom 3 XL, takže ty si asi neobjednáš. Každopádně, jestli chceš, napiš mi, odblokuj si mě a uděláme ti 5 XL special mikinu. Hm? Co ty na to? Můžeme něco domluvit. Každopádně mě slibí, jak jako na to řekla. Jsem občas pokrytec a jsem hater, Jo. Takže ty to dělat můžeš. A když to dělá i ostatní, tak si tady měla desetiminutový mentální prolaps. Že taky si občas zahejtuju, že občas dám nějakou nevhodnou poznámku, ale prostě my intentions are never bad. Tvé úmysly nejsou nikdy špatné, co jsou prosím tě za dobré úmysly to, že řekneš o někom, že je hnusný, že je někdo tyčinka, že směješ se někomu, že nemá zuby. Co je v tom prosím tě za dobré úmysly? Ale tihle lidi mají bad intentions a snaží se jako dělat, že jsou hrozně jako hodní a hrozně to mě na tom se...

to si doslova ty, beze Potřebuji zjistit, kdo sleduje Sugar denny, prosím. Já to absolutně nechápu. To, jak vypadá, mě to třeba absolutně nezajímá. Pokud Denisa neřeší zrovna tak jak vypadá, tak je mi jedno, že je tlustá. To, co říká, ty myšlenky, co pušuje, to extrémní pokrytectví, ta nelogická stránka věci, jelikož, jak jsem říkal, já jsem dělal na vedlejší kanál video ohledně tohleto video nejhloupější duo 0 IQ moment, kde oni se tam bavili, že druhá světová, ty vole byly jenom evropský konflikt, trval čtyři roky, a úplně blbostí. Proč to někdo sleduje? Já potřebuji odpověď okamžitě. Kdo tohle sleduje? Prosím, já to potřebuji vědět. Protože jestli vám je více než 15 a máte více než ty vole jedno kolečko v hlavě, to nemůžete sledovat. A, můžete si koupit merch a jdu kámo, nevím, já jdu zjišťovat ty vole pointu života, protože tohle to určitě nebude.